Krásné páteční dopoledne, od mikrofonu Radiožurnál Sport vám přeje Katka Neumannová. Mým dnešním hostem je žena mnoha profesí, která během sportovní kariéry získala s týmem dvakrát titul mistryně světa ve fitness step, je prezidentkou Českého svazu aerobiku a fitness, moderuje v televizi, zasedá v hospodářské komoře a zároveň je sama aktivní ženou, propagátorkou zdravého a aktivního životního stylu a mámou tří dětí. Mým dnešním milým hostem je Jana Havrdová. Jano, ahoj. Ahoj, dobré ráno. Jano, jaké máš v těchto dnech pocity z rostoucích čísel COVID-19 při zkušenostech z loňského roku, kdy jsi bojovala za fitness centra, která byla celou zimu a vlastně začátek letošního roku zavřena? Přiznám si, že samozřejmě ty pocity zahrnují i velkou obavu, aby nedošlo opět k nějakému uzavírání provozu. Na druhou stranu pevně věřím, že jsme se už posunuli všichni dál a že se tady vnímá, že pohybová aktivita je nedílnou součástí péče o sebe, o své zdraví, o svoji imunitu, o dobrou kondici, fyzickou i psychickou, a že jsme si také všichni užili a vnímáme na první pohled, na první dobrou, co všechno s námi udělal rok a půl bez pohybu. Takže doufám, že budeme hledat vždy řešení taková, aby to nebylo řešení plošné a bleskové a rychlé a řekněme destrukční pro ten sektor. A to není jenom o fitness centrech, to je samozřejmě o bazénech, to je o saunách, to je o všech možných sportovních aktivitách v kroužcích, ve sportovních svazech, v klubech. Takže já pevně věřím, že už jsme někde jinde, už po roce a půl pandemie ji umíme jinak zvládat a že budeme pracovat s opatřeními typu doklad bezinfekčnosti, ale že nebudeme zavírat. Jaké pro tebe osobně i pracovně to bylo loni období? Byl to zmár, výzva, boj o přežití tohoto segmentu? Jak jsi to prožívala? Já musím se přiznat, že pro mě průvodcem pro celé toto období byl jeden citát pana prezidenta Havla, který říká, že naděje, to není víra, že věci dobře dopadnou, ale hluboké přesvědčení, že má smysl něco dělat, i když ty věci nakonec třeba nedopadnou. A tohle nás drželo při životě a nad vodou, protože to opravdu bylo o mnoha věcech, kdy jsme, naše úsilí šlo opravdu úplně vniveč, kdy jsme dělali 101 návrh, jak jsme schopni otevřít fitness centra, 101 návrh, jak to udělat z bazény, 101 návrh, jak to udělat obecně pro všechnu sportující veřejnost, a bohužel prostě jsme nebyli priorita a spousta těch návrhů padla, takže my máme za sebou mnoho nocí, kdy jsme během 2-3 hodin dávali připomínky k různým psům a dalším jiným formám postupného třeba rozvolňování, a ono to během dalšího týdne prostě zase celé padlo. Takže na jednu stranu obrovské vypětí, velký pocit zmaru, ale zase příležitost, způsob, jak se naučit spoustu věcí. Myslím si, že pro nás, pro všechny to přineslo i něco dobrého, ale myslím, že už to nepotřebujeme opakovat. Okolik fitka přišla klientů? Já třeba jsem se zatím ještě do fitek, do pravidelného cvičení nevrátila. Myslím, že za to mohl COVID. Dá se to nějak ve zkratce jednoduše popsat v čísle? Ono je to hodně individuální. Ten náš odhad je tak, že se zhruba 20% klientů zatím nevrátilo. Ale uvidíme, některá fitness centra jsou na svých číslech zpátky, některá dokonce vnímají, že mají víc klientů, a některá naopak, třeba jogová studia, stále bojují s návštěvností. Takže je to hodně individuální, i lokálně individuální, ale doufám, že když se teď nezavře a když pojedeme dál, byť za třeba přísných podmínek, takže veřejnost začne vnímat, že pohybová aktivita je opravdu nezbytná a že se vrátí i na sportoviště. Jano, ty jsi prezidentka Českého svazu fitness a aerobiku. Je to moderní sport, který se určitě rozvíjí. Vysvětli, co vše pod tento svaz patří, protože mě to úplně zcela jasné není. Náš svaz příští rok oslaví 30 let od svého založení, tak je to taková krásná příležitost, jak bilancovat a jak hodnotit, kam jsme se posunuli. Na začátku samozřejmě to bylo o tom, že jsme rozvíjeli ten závodní sport, takže výkonnostní sport. A my máme rozděleno to do dvou hlavních sekcí. Jedno je sportovní aerobik, zde máme muže, ženy, dua a tříčlenné týmy, a potom máme kategorie fitness, což jsou vlastně skupinové záležitosti, a část z nich je na stepech a část z nich je bez stepů. A máme tam také krásnou kategorii performance, která už je hodně o show, o příběhu, o choreografii, o tom, jakým způsobem, a vlastně není to jenom jako o té technice cvičení, ale je to také o tom, jakým způsobem pobaví to publikum, jaký tam ten umělecký zážitek. Jsou tyto jednotlivé kategorie dlouhodobě stabilní, nebo se mění, upravují, vyvíjí? Já myslím, že jsou relativně stabilní. V kategorii fitness jsme trochu hledali, jakým způsobem s tím pracovat vzhledem k počtu členů, ale myslím si, že jsme celkem stabilní. Tam,
kde máme relativně posun, je, že jsme vlastně zrušili kategorii koedukovaných párů a je z toho kategorie dua, kde mohou tedy spolu závodit i dvě holky nebo dva kluci. A my máme v našem sportu bohužel malé množství kluků, takže jsme víceméně ženský sport. No a právě na ty kluky jsem se chtěla zeptat, protože aerobik je samozřejmě pro většinu lidí doménou žen, ale člověk pak vidí v televizi i krásně jako tančící nebo sportující chlapy. Jaký je zájem mezi mužskou populací nebo spíš mezi třeba mladšími kluky o tento sport? No, ono je potřeba vnímat ten náš vrcholový sport, jako sportovní aerobik a fitness, a ten klasický aerobik, který mají posluchači možná spojený s fitness centry, kde se cvičí skupinová lekce. Na skupinové lekce moc mužů nechodí, i když zase není to také 100%, je jich tam méně, ale třeba na posilovací lekce můžou chodit na různé taneční lekce, ale v tom výkonnostním sportu teď máme trošku větší zájem v kategorii mladší, v kategorii dětské, takže mezi kadety a juniory už máme kluků víc, ale je to vlastně sport, který má gymnastické určité prvky, je to určitě vhodné pro kluky, kteří rádi se pohybují na hudbu, ale nejsou třeba vhodní na balet nebo na nějakou jinou formu tance, takže já myslím, že je to fajn a naši špičkoví závodníci a i špičkoví závodníci třeba pod gymnastickou federací, samozřejmě to jsou prostě vrcholoví sportovci, kteří mají neuvěřitelně vycvičená těla, úžasné dovednosti, takže já myslím, že to je škoda, že do aerobiku nejdou kluci, ale tak třeba se to časem zase vrátí. Je to sport, který vlastně je doménou měst, protože přece jenom na menších městech nejsou úplně takové podmínky. Máte největší základnu třeba v Praze? Máme Prahu, máme Kladno, ale máme třeba velkou základnu ve Zlíně, máme velkou základnu v Brně, takže je to spíš o lidech. Tam, kde bude nadšenec do aerobiku, tak tam vznikne klub, anebo jich tam vznikne dokonce víc a ta podpora tam bude. Takže je to hodně o lidech, ale o lidech to je v dnešní době všude. Takže já myslím, že ano, samozřejmě ve velkých městech máme silnější základnu. Dá se u těch nejlepších závodníků, kteří reprezentují na mezinárodních soutěžích, mluvit o profesionálech? V tom smyslu, že opravdu ti lidé jsou třeba schopni se aspoň částečně tímto sportem živit? U nás jsou to jednotky závodníků, kteří jsou v Dukle třeba. Takže jako ten sport mají jako svoji profesi, ale jinak my nejsme profesionální sport. Nicméně, kolik hodin tréninku denně ti špičkoví závodníci musí absolvovat? Já si myslím, že jedou dvoufázově a že to může být třeba, nevím, 4-5 hodin tréninku denně, ale přiznám se, že úplně detaily neznám, protože teď ten covid nám to celé naboural. Naštěstí tedy ti, co byli na Dukle, což je třeba Adela Citová, naše mistryně republiky, tak ti trénovat mohli, ale Adela zas na druhou stranu studuje fyzioterapii a pracovala na covidových jednotkách v nemocnici. Takže on ten covid tím vším hrozně zamíchal. Konkurují naši špičkoví závodníci evropské nebo i světové špičce, nebo dejme tomu aspoň té širší špičce? Ano, jednoznačně my patříme ke světové špičce. Co se týká kategorií fitnessu, tak jednoznačně naši největší konkurenci jsou závodníci hlavně z Ruska, ale jinak my vozíme obrovské množství medailí a ve sportovním aerobiku také, a tam zase naši největší konkurenci je Austrálie, Belgie. Vy jste jeden z krásných sportů, který ale bohužel nedosáhl právě na možnost startovat na olympijských hrách. Je šance, že se to do budoucna povede? Já myslím, že pod naší federací ta šance je úplně minimální. My máme handicap více světových federací, které se zabývají sportovním aerobikem. Konkrétně vlastně naším největším jakoby partnerem a současně konkurentem je Světová gymnastická federace a ta má sportovní aerobik, gymnastický aerobik jako jednu ze svých kategorií. Takže pokud by šel aerobik na olympiádu, tak se dá očekávat, že spíš by šel gymnastický aerobik. Jano, ty jsi byla vynikající závodnice. Co tě sport naučil pro tvůj budoucí život? Já myslím, že sport je skvělý v tom, že naučí člověka překonávat překážky, že ho naučí, že každý dobrý výsledek je třeba si odpracovat a že je dobré spolupracovat. A já jsem byla v týmu, takže tam bylo naprosto jasné, že každý jeden článek hraje ve prospěch celého týmu. A musím říct, že třeba můj pocit, když jsem udělala jako zjevnou chybu ve finále mistrovství světa, tak a vlastně já jsem tím nakonec zkazila to umístění, ale měla jsem z toho velmi špatný pocit. Takže takový to člověk není sám na světě, hraje v týmu, překonává překážky, dobrý výsledek se odpracovává. To jsou věci, které si myslím, že každý z nás potřebuje a že vlastně i to, že ta práce poctivá k něčemu vede, je do života dobrá výbava.
Ty jsi studovala práva, později jsi skončila u moderování v televizi, u sportovního svazu. Co ti přineslo naopak právnické vzdělání, které je hodně o tom nastudování množství paragrafů a velkého objemu vlastně informací? Já jsem šla studovat práva a přitom jsem už cvičila, ale současně jsem i pracovala v jedné advokátní kanceláři jako studentka a uvědomila jsem si, že v té době, kdy já jsem vlastně práva dokončovala, což byl rok 1999 a myslím si, že dnes to nebude o moc jiné, tak právnická profese vyžaduje minimálně na začátku obrovské časové úsilí a časové vypětí a oběť. A já když jsem promovala, tak už jsem byla těhotná a věděla jsem, že nechci předat svoje dítě chůvám nebo babičkám a že chci se o něj starat, byť třeba budu přitom pracovat trochu a budu ho mít na ruce, ale prostě nebyla jsem ochotná jít na koncipientskou práci na 12-14 hodin denně a doma mít to malé dítě. Takže jsem se pustila do sportu, v té době jsme otvírali vlastně jedno z prvních takových těch velkých pražských fitness center s Vaškem Krejčíkem, s mým letitým kumpánem a kamarádem a šlo to prostě kloubit. Takže já jsem si vybrala ten sportovní management, protože to dobře šlo kloubit s rodinou. Ale na druhou stranu vlastně díky tomu dalšímu vývoji, který mě dovedl až do hospodářské komory a založili jsme Českou komoru fitness, tak si myslím, že takové to právní myšlení, povědomí o tom, jak právo funguje, jak funguje legislativa, jakým způsobem fungují různé procesy, jak funguje správa, tak to všechno mi dalo ideální start do všech těch ostatních aktivit, které v tuhle tu chvíli dělám. A i když já jsem dodělávala práva, byla jsem odřená až za ušima do krve a řekla bych, že celé tělo, opravdu bylo to pro mě obrovské vypětí a už jsem vlastně věděla, že asi to ryzí právo dělat nechci, tak jsem strašně šťastná, že se mi povedlo tu školu dodělat, že ji mám a vlastně každý den si říkám, je to fajn, že jsem tu školu dodělala, což je i takový jako vzkaz všem dětem, které třeba nebo studentům, kteří tak jako se rozhodují, co budou dál dělat. Ta vysoká škola je bezesporu nesmírně cenná. A konec konců mě vlastně dovedla i k tomu, že teď znova studuji a doufám, že se mi podaří v rámci Českého olympijského výboru a jejich oboru sportovní diplomacie v letošním roce získat vlastně další titul, který by měl být Master of Public Administration, takže vlastně ten sportovní management a sportovní diplomacie, která mě v tuhle tu chvíli nejvíc baví a oslovuje. No na to jsem se právě tak trošku chtěla zeptat, že ty jsi po právním vzdělání trošičku chvíli se teda dostala k té televizi, k moderování a teď se potkáváme ve fitness komoře, nebo ty to asi to označení řekneš líp. Nicméně jsi se jako po letech vrátila trošku k tomu, co jsi studovala. Je to nějaké uzavření tvého třeba životního kruhu, myslím toho profesního? Já doufám, že ještě mnoho výzev přede mnou je, ale je pravda, že boj za podporu pohybové aktivity, a to v tom nejširším slova smyslu, to znamená i na úrovni státu, na úrovni legislativy, na úrovni sportovních profesí, ale i na úrovni podnikatelů ve fitness, tak je něco, čemu já bytostně věřím a vnímám to jako takovou svoji životní misi. Jsem šťastná, že jsem ji našla v životě a že snad i krůček po krůčku, byť samozřejmě zatím nejsme nějak vysoko na té cestě, takže se to daří plnit. Televize je pro mě takový jako bonus životní. Já jsem vlastně dostala nabídku moderovat sama doma před už víc než 15 lety na základě seriálu Butch Fit s Českou televizí, kde jsem cvičila s kolegy s Olgou Šípkovou, s Vláďou Valouchem, s Vaškem Krejčíkem. A dramaturgyně pořadu měli tu odvahu mi dát tu nabídku a pak to se mnou vydržet dlouho, protože samozřejmě naučit se moderování živého přímého přenosu je řemeslo. Takže pro mě je to bonus životní, jsem šťastná, že sama doma mám, protože si tím čistím hlavu a učím se spoustu nových témat a člověk také samozřejmě umí nějak aspoň trošku mluvit a přemýšlet, nebojí se. Jano, ty jsi se postupně posunula do pozice, kdy řešíš nejen sport jako takový, ale i jeho návaznost na politiku. To byl také plán nebo to přinesla doba? Přinesla to doba a přirozený vývoj, protože v dnešní době jsme v situaci, kdy pro běžný život člověk nepotřebuje moc pohybu. Což ale není to, jak nás pán Bůh příroda naprojektovali. My prostě potřebujeme pravidelnou fyzickou aktivitu k tomu, abychom mohli dobře žít. To tělo ten pohyb potřebuje. Tím, jak žijeme ve vyspělé civilizaci, kdy se spousta věcí dá vyřídit z jedné židle od jednoho počítače, tak ta potřeba
přirozená potřeba pohybu vlastně klesá a my ho musíme do toho života zpátky vrátit. Ale to není žádná sranda, protože spousta lidí musí překonat lenost, musí překonat časový pres. Prostě máme spoustu jiné práce na to, než se pravidelně hýbat a jít se každý den projít nebo jít každý den cvičit nebo prostě něco dělat. A tohle už se dostáváme do situace, kdy to je otázka celospolečenská. A dokud ze státu, od politiků, nepůjde masivní podpora pravidelné fyzické aktivity, ne jako aktivity volnočasové, ale jako aktivity, která je nezbytná pro lidské zdraví, tak my se nedostaneme nikam dál. Tady je v naší zemi je spousta trenérů, instruktorů, svazů, fitness center, bazénů, spousta organizátorů akcí, kteří žijí tím, že hýbou lidmi. Ale ta čísla, to znamená, kolik lidí se u nás opravdu hýbe, sportuje, jsou mizerná. U nás 2/3 populace vůbec nesportují. Vůbec. A ono se to samozřejmě projeví následně na výskytu civilizačních onemocnění, protože pokud se člověk pravidelně nehýbe, pokud ten jeho život pohyb postrádá, tak s tím přímo souvisí nadváha, obezita, vysoký krevní tlak, diabetes, spousta různých onemocnění. Takže v tuhletu chvíli my můžeme mluvit o pravidelném pohybu doslova jako o léku. A to je lék. Od deprese přes onkologická onemocnění, ten, kdo se pravidelně hýbe, je v dobré kondici a i případná další onemocnění lépe zvládne. Ale k tomu, aby se začal tady brát pohyb jako součást zdravotní a preventivní léčebné péče, tak k tomu my potřebujeme podporu toho státu. A ten stát to musí tak postavit. Ty jsi bývalý sportovec a každý sportovec je zvyklý na výsledek, který je úměrný tréninku, úsilí, talentu. Tady ta jednání jsou mnohdy nekonečná a ne vždy nesou takové ovoce, jako by asi člověk chtěl. Jak to sama se sebou zvládáš, to, že vlastně ne vždy je výsledek úměrný tvému úsilí? No to je zase ten pan Havel, že jo? Jako vždycky má smysl něco dělat, i když to třeba nakonec nedopadne. A je to o lidech a já mám velmi dobrý pocit třeba, a teď trochu tak jako úsměvně a doufám, že mi to moji kolegové z Hospodářské komory prominou, ale v momentě, kdy jsem se stala členkou představenstva Hospodářské komory, tak vlastně se okamžitě téma pohybu stalo jedním z témat, když jsme se všichni potkali třeba na jednání představenstva. Takže jsou kolegové, kteří okamžitě jdou hlásit, že byli někde jezdit na kole nebo že někde něco uběhli a že jejich dítě má nějaký sportovní výsledek. Teď už jsme se posunuli do situace, kdy kolegové hlásí, kolik zhubli a jak se cítí dobře. Takže ono to fitness nebo ten pravidelný pohyb, protože fitness my vnímáme jako zdraví, nikoli fitness jako činku nebo velký sval, tak ono se to týká úplně každého jednoho z nás. A my jsme spolu byli na jedné konferenci a jeden kolega přednášející nás všechny postavil, udělal s námi minutové cvičení a okamžitě se všichni smáli, okamžitě tam byla jiná nálada. Takže on ten pohyb je opravdu elixír jak dlouhodobého zdraví a dlouhodobého aktivního života, tak je i elixír jako pro danou chvíli. A tohle to je potřeba navnímat a myslím si, že když by to ta populace vzala za své, tak by nám všem bylo líp. A zpátky k té tvé otázce, dokavať toto na svojí vlastní kůži nepochopí politici, dokavať to nepochopí lidé, kteří sedí v poslanecké sněmovně a v senátu, dokavať my tam asi budeme muset vlítnout a zacvičit tam s nimi něco, jenom je zvednout a protáhnout, tak do té doby se v té společnosti nic moc nezmění. Takže já třeba myslím, že třeba můžeme si vzít dobré příklady ze Spojených států, kde třeba Michelle Obamová jako manželka prezidenta opravdu zásadně rozhýbala celou řadu lidí. A bylo to téma pro ně. Ona sama se šla hýbat, ona sama byla s dětmi ve školách, ona sama s nimi pracovala. A my musíme vlastně obklíčit tu veřejnost celou řadou různých motivačních opatření tak, aby si každý začal ten pohyb zařazovat velmi poctivě do svého každodenního života. Jano, ty stále bezvadně vypadáš, si plná energie, která za tebe prostě stříká na všechny strany. Ale zároveň jsi velmi zaměstnanou ženou, zároveň samozřejmě rodina. Musíš se ke sportu nutit. No jasně, to tak prostě je. I já, když bych jako nechala ten svůj život téct bez nějakých bariér, tak bych taky proseděla celý den u počítače a pak bych prostě přeskočila do auta, abych dojela se svými dětmi na jejich sportovní kroužky. Tam bych si zase vzala počítač na klín někde v kavárně, čekala bych. No tak teď to dělám tak, že třeba když dcera baletí, tak já se jdu projít a sbírám kroky. Takže i já, a proto o tom tak mluvím, i já mám velmi pečlivě do svého života vložený ten pohyb, protože i já nepotřebuju ke svému životu ten pohyb tak, abych uživila rodinu. Já ji uživím z té židle. A je to teda tak, že
i sportovci, kteří běžná populace si myslí, že sport milují a že ho prostě musí každý den mít nebo aspoň pětkrát v týdnu, tak prostě musí překonávat lenost toho, že se jim prostě nechce. No jasně, tak to je a je to úplně normální. K tomu, aby člověk jako měl ten život v pořádku, tak si ho musí do toho pořádku chtít dát. A proto, aby se člověk pravidelně hýbal, tak potřebuje dvě věci. Potřebuje vědět proč. To znamená mít motivaci. A potřebuje mít vůli. Takže to přesvědčení, proč se mám hýbat, je nesmírně důležité. Bez toho to nepůjde. To je úplně stejné, jako když se třeba člověk zbavuje závislosti na něčem nebo chce zhubnout a dát si do pořádku stravování, tak musíte vědět proč a pak musíte mít vůli to opravdu realizovat. A myslím si, že jako samozřejmě závidím všem, kteří ve svém věku vstávají, jupí, jdu běhat, tak já teda už nevstávám, jupí, jdu běhat a říkám si, no tak musím jít běhat, ale pak když se vrátím z toho běhání nebo už při tom běhání si říkám, to je tak dobře, že jsem šla běhat. Já se jdu zaběhat a těším se, že si pak můžu dát dobrý oběd. No, spousta lidí běhá, aby mohla jíst. Já jsem se o tobě dočetla, že praktikuješ velmi jako specifické a zajímavé cvičení, které má, myslím, zkratku EMS. Nicméně je to cvičení za pomocí elektrických impulzů, což mě k tobě úplně nepasuje. Já bych tebe spíš viděla v té tělocvičně, to, že chodíš, to, že si jdeš třeba zaběhat, ale tento vlastně specifický, asi nový, moderní směr mi prostě k tobě úplně nešel. A proč jsi ho vybrala? Je to součást, v tuhletu chvíli už pevná součást fitness sektoru. Je to cvičení, kdy jednou v týdnu 20 minut s vámi pracuje elektrika, ale není to tak, že vy byste leželi a do vás se pouštěl proud. Naopak, je to vlastně cvičení při pouštění elektrických impulzů do těla. A to cvičení má obrovský význam jak pro třeba vrcholové sportovce, tak i pro lidi, kteří nikdy necvičili a potřebují dát svoje tělo do pořádku. Ono toto cvičení totiž velmi přesně, symetricky zatíží obrovskou část svalů v těle. A opravdu stačí 20 minut týdně. Pro mě je to cvičení, kde vím, že srovnám všechny svaly, že dostanu symetrický záběr, symetrický trénink pro celé tělo a pak už zase si můžu běhat, jezdit na kole, plavat, ale jednou v týdnu to vlastně všechno nám do pořádku. Pro vrcholové sportovce tento trénink je skvělý v tom, že on jim pomůže zvýšit výkonnost jejich svalů. Takže mám kolegy z fitness sektoru, kteří i díky EMS a samozřejmě tvrdému tréninku dávají triatlony, kteří prostě to sami vnímají na své vlastní kůži, že to je dobrá věc. A i je to skvělý trénink třeba pro lidi, kteří mají i určitý nějaký zdravotní fyzický handicap. Tak kolega Tomáš Krmíček, který vlastně přinesl tuto technologii do České republiky, tak ten postavil na nohy svého dědečka kdysi dávno. Díky tomuto. Předpokládám, že ale tímto cvičením nenahradíš aerobní zátěž. Ne, tohle je cvičení, které je jako doplněk, jako kompenzační cvičení a současně podpůrné cvičení pro další sportovní aktivity. To je velmi zajímavá věc, ale je to jako vlastně jeden směr, který je hodně moderní. Na druhou stranu jsou odborníci, kteří prostě mluví o návratu ke kořenům, k přirozené práci, k fyzické práci. Kde ty se mezi těmito dvěma směry pohybuješ? Já jednoznačně vnímám jako aktivitu číslo jedna, kterou bychom my všichni bez ohledu na věk, výkonnost, určité zdravotní omezení měli mít je chůze. Takže chůze je číslo jedna, to jednoznačně. Potom všechny možné další aktivity. Ale tady je důležitá jedna věc. My ti, co propagujeme pravidelný pohyb, říkáme, musíte si najít aktivitu, která vás bude bavit. Ale pokud vy nebudete mít dobrý spoj mezi pohybovou aktivitou a pozitivní emocí, vybudovanou z dětství, z určitých oken, které vznikají opravdu v dětském věku, tak vy těžko najdete aktivitu, která vás bude bavit. Vy musíte najít aktivitu, která vám bude nejméně vadit, což je nová informace i pro mě. Je od pana docenta Martina Matoulka, my jsme ji obě dvě slyšeli a musím říct, že všichni jsme si řekli, aha, tak jo, nesmí nám to tak moc vadit. To znamená opravdu najít aktivitu, která vám nebude vadit. A pro mě třeba EMS je aktivita, u které asi nemůžu říct, že bych se nějak zásadně bavila, ale vím, že je dobrá pro moje tělo, že mi dělá dobře a že tedy těch 20 minut týdně, které tady tomu věnuji, takže mi zase dá prostor pro spoustu dalších aktivit v průběhu týdne, ať už i mi to dá určitou, řekněme, určité alibi pro to sezení na židli anebo pro jiné sporty. Jano, my máme obě děti, které určitě sportují.
vlastně sportující děti jsou základ budoucí zdravé generace. Jak to ve společnosti podpořit, aby těch sportujících dětí s pozitivním vztahem ke sportu bylo co nejvíce? A tím jsme měli do budoucna zdravější generaci budoucích dospělých. Já myslím, že úplným základem dobrého vztahu dítěte k pohybu a ke sportu je rodina. Pokud rodiče vedou svoje děti ke sportu, pokud ta rodina žije aktivním životním stylem, tak ty děti absolutně automaticky přebírají životní styl těch rodičů. Co dělají tvoje děti? Moje děti, no tak to je zajímavá věc. Nejstarší syn Albert, který mu teď bude 22 let, tak ten nám teď uběhl půl Ironmana na konci léta v Rakousku v celém Zé. Na toho půl Ironmana si sám natrénoval. Absolutně my jsme to nijak, jako ne, že bychom to nepodporovali jako mentálně, to samozřejmě ano, jsme mu fandili, ale že bychom to my nějak řídili, nebo mu to psali mu tréninky, to vůbec. Šel si do toho sám. Myslím si, že to byl přesně výsledek toho, že vlastně já jsem s ním jezdila celé jeho dětství, jsme jezdili atletiku, jezdili jsme různé sportovní kroužky. A ten čas jako rodič jsem tomu prostě obětovala a on si opravdu dozrál a jemu se propojily ta dobrá emoce s tím pohybem a teď už to vypadá jako dospělák, si sám o sebe stará, sám to má jako velmi důležitou součást života. Prostřední Pepa, kterému teď bylo 14, tak ten dělá florbal a dělá ho díky tomu, že florbal je velmi dobře dostupný ve škole, má tam kamarády, spolužáky, je to velká parta, je to taková ta komunita, která prostě, sport. Přesně tak, která je kolem kolektivního sportu. A nejmladší Anička je baletka, ale není to takový ten ostrý balet na špičkách u tyče baletní, ale máme štěstí na skvělou baletní školu, skvělou průpravu, kde ty holčičky milují tu aktivitu, tancují, dělají všeobecnou taneční průpravu. Takže zase já jsem teďka baletní matka, která teda jezdí s tím notebookem někde po Praze a vysazuje dítě a potom buď teda chodí a nebo vyřizuje maily. V kterém věku si myslíš, že je důležité děti ke sportu přivést a případně u něj trošku podržet, protože samozřejmě dítě prochází ve vývoji obdobím, kdy prostě se mu přirozeně nechce a je potřeba ho malinko motivovat a u sportu ho udržet a pak samozřejmě už přijde ta doba, kdy je pro něj sport přirozenou součástí života. Máme k tomu konkrétní vědecké podklady, kdy dobrá vazba mezi pohybovou aktivitou a dobrým pocitem a dobrou emocí se vytváří ve třech obdobích. Jedno je do dvou let dítěte, další je mezi 5. a 7. rokem a tou třetí oblastí je puberta. A v těchto časových oknech my musíme vytvořit ten návyk. Tak to říkají vědci. Já si myslím, že v momentě, kdy rodina žije aktivním způsobem života, tak tam nehledáte ta okna, je to prostě naprosto normální součást života té rodiny. Když děti vidí, že máma sportuje, táta sportuje, že o sebe dbají, tak oni přirozeně doufejme jednoho dne přijdou a vlastně sami naskočí s tou vlastní motivací a vlastní vůlí do stejného procesu. Horší je to samozřejmě v rodinách, kde prostě to tak není nastavené. A tam je potřeba opravdu zapracovat na propagaci, na kampani, na vzdělávání rodičů, ale i těch dětí. Máme za sebou krásné projekty, které proběhly ve školách, kdy jsme my děti učili, proč je důležité se hýbat. A oni pak potažmo rozhýbávali své rodiče a své prarodiče doma. Takže vždycky je, nikdy není pozdě, vždycky je čas do toho vstoupit, ale nejdůležitější podle mého názoru je, aby ti lidé věděli opravdu, proč se mají hýbat. Jako to, měl bych se hýbat, potřebuju zhubnout, tak to každý ví, ale to už je skoro takový klišé. Ale proč bych se měl hýbat? Jsou lidé, kterým když naskočí cukrovka druhého typu, tak oni díky pohybové aktivitě a díky upravenému jídelníčku nemusí brát inzulín. A to si myslím, že už je docela dobrá motivace. Jenomže v našem českém národě je to trošku nastaveno tak, já jdu k panu doktorovi a když si nenesu od pana doktora recept na pilulku, aby šla do lékárny, tak to vlastně ten pan doktor neudělal dobře. Ale my bychom měli obrátit tohleto myšlení. Naopak, lékaři by měli sami, a oni to dělají a všichni to vnímají, že pravidelný pohyb je nedílnou součástí péče o sebe, nejlepší prevence ke všem onemocněním, to už jsme tady zmínili. A to je asi krásný závěr našeho povídání, ale myslím si, že takový ten vzkaz pro naše posluchače, že nikdy není pozdě začít se sportem, je to nejlepší, čím můžeme skončit páteční finish. A Jeni, já ti moc děkuju za návštěvu, že jsi byla mým hostem na Radiožurnálu Sport. Já taky moc děkuju, Katko, děkuju za pozvání a doufám, že třeba jsme trochu motivovali posluchače Radiožurnálu a zvednou se a půjdou někam do přírody.